Na YouTube. Já jsem se koupil cigání. No, oni to ne, ak už je už. No, že kýmáme odolnost. My máme strašnou odolnost. Šel jste nějaký vlhký? Tak co diví, kam pokračujeme teďka? Jaká mám to páče, vole. Jo. Tak já jsem říkal, odejme. No, páče, souhlasím úplně. A do nějakého teplého, že, Evi? Mě trošku zajímá, jakože musím uznat. A už jsem to zažil ten spot. Kedy? Nedávno. Já se ráda kupujem o fontána. Je tu ještě ta pláška toho žáňa. No to jo. Škoda, že tam nic není nemyslíš, že... Ale jebe na to, Derek, že video na YouTube, že... To je moje, to musím vrátiť. Úplne najmä psychologové práve, o tom stáť diplomovku. A kúpaj sa vo vodnáne. Aby si videl mokrý. Ale ja som nečekal, že zrovna kvôli diplomce tak zvolnete. Človek tak zvolne, no. Tak taky nečekal. Bo to je vzrušující diplomová práce. Ale to velice osvěžující. Je tě zima? Trošičku. Jsi mi kterou podívej, že jsem jaká jak svině, ale... Trošičku mokré podle mě. Tak ne, nebo mohla třeba vzít batok. Co je teplý. Tam je kanál. Hele, děti, ale na rozloučenou mi něco řekněte ještě do kamery. Vůbec ne, jak se tato situace jako vyvinula, vůbec ne, jak se to stalo. No píči, vole, hej, jakože pakujem tě, hej. Ne, to není možné, to jsem nebyl já, to není možné. Diví je pankač, on se ne, nebyl. To není možné, to jsem... Pankač! Ne, to jsem nebyl já, vůbec nevím, co to je tady to za... Ale já se omlouvám, vážení přátelé, toto slečna, já vůbec nevím, co to je tady tohle za osobu, jakože... Ne, já to když tak divákům připomenu, Eva Jurčáková a Michal Diviš. Ne, vůbec nevím, co to je za osobu tady tohle, ale nějaká celá mokrá, fuj, tady ty cigánské dítě. Já se nechce, vůbec nevím, co se to stalo tento večer, ale vážení přátelé, samozřejmě já... On za ní může. On? Ona? Ono, my, vy, oni, onan? Já jsem ten pravý pro to, abyste volili naši stranu, protože to byl pravý příklad pro to, abyste věděli. Ještě. Negativní příklad pro to, jakou stranu. A hlavně on nebo... Pan Roubek by přesně použil tuto taktiku, ale já nikoli. Já chci ukázat, že toto není ten pravý příklad, toto není ono. Ano, vidíte, jak jistě vidíte, to není ono. To není ono. Vidíte, já jsem čistý. Já jsem umytý, najbaný, čistý. Vysvětovaný. A děkuji vám za pozornost. Pičus.